Naše škola nám dává jedinečnou příležitost poznávat nové země, místa, přátelé i zlepšit se v cizím jazyce. Tuto možnost nám dal projekt Erasmus. V minulém školním roce se vybraní žáci mohli podívat do Španělska a do Chorvatska. Během jejich výjezdu navštívili spoustu zajímavých míst a památek. Naše škola dává možnost žákům vyjet do zahraničí i v rámci ostatních cizích jazyků. Minulý rok se v rámci německého jazyka jelo na jednodenní výlet do Vídně za účelem návštěvy památek. Aby bylo o zábavu pořádně postaráno, navštívili žáci zábavní park Prátr.